Takže dobrý den, já vás tady vítám. A moje přednáška není tak trochu o Linuxu, ale o Linuxu se taky budeme bavit, nebojte. A pro tuto přednášku tak jsem vyžel i služeb umělé inteligence. Takže poslouchejte. Vážení diváci, vítejte na konferenci Linux Days. Přejeme vám příjemný zážitek. Příští přednáška. Informační systémy nejen vozidel pražské integrované dopravy. Schválně, poznal z vás někdo, čí to byl hlas? Správně. Takže sice mě Petr ještě představil, ale já si to zopakuju. Jsem Linuxák od roku 2006. Už používám distribuci OpenSUSE. Jednou jsem tu vyhrál i Chameleona. Tak jsem ho takhle uložil pěkně. Tak teda jsem milovník Shotouch, což jsou milovníci MHD, takže mám takový spoustu pěkných fotek, dokonce i ze zákulisí metra. Pak teda sbírám, jak jste si možná všimli, tamhle ty věci. A abych měl takovou pěknou sbírku, tak jsem musel začít sbírat i autobusy. A právě jsem se rozhodl, že o tom budu psát blog. No, novinka je teď, že od září tohoto roku jsem i polovodič u dopravního podniku. Proč polovodič? Na tom dělám brigádně. Takže jen tak jako napůl, tak polovodič. A rád bych tuhle přednášku věnoval Pavlu Fojtíkovi, který nás bohužel letos na jaře opustil, což byl, se věnoval pražské dopravě jako její historii. A díky němu tahle přednáška vznikla, protože jeho znalosti byly prostě neuvěřitelné. Od roku 2005 do roku 2019 byl vedoucí archivu dopravního podniku, v Senátu byl i vexikolog a bohužel po krátké nemoci nás opustil. Ježi. Příští téma. Historie pražské hromadné dopravy. Tak, tohle je pán Eduard Outlet, což je belgický podnikatel, který tady rozjel vlastně veřejnou dopravu v Praze. Protože díky němu právě 23. září 1875 jsme se tady poprvé dočkali koňky. Ovšem nebyl to první jakoby v uvozovkách veřejná doprava, už předtím tu od roku 1830, s tím, jak se tady postupně rozvíjela železnice, tak se tady rozvíjela síť omnibusů, což byly takový prostě dostavníky, které jezdili třeba od nádraží k hotelům, byly prostě pevně daný, že odjíždí tolik a tak. A Eduard Outlet ani nebyl první, kdo chtěl tedy rozjet koňku. Ještě před ním v roce 1873 se to pokoušel hrabě Kinský. Ovšem, ten sice dostal licenci, ale nikdy nic reálně nepostavil. Takže až pan Outlet byl právě ten, kdo to rozjel. Takhle pro informaci, takhle vypadá vůz koňky. Tadhle snímek je konkrétně z doby, když MHD slavilo 140 let. Takže další výročí bude za 2 roky už, takže a takhle prostě jezdili. Koňka byla prostě tažená, vůz tažený koňmi, v případě potřeby tak mohly být i 4, když někde potřebovali. Jezdilo se na dřevěných pražcích, které byly jenom lehce pokovaný. Většina sítí byla jednokolejná a první linka vedla od tohoto mostu. Pozná někdo, který most to je? Právně. Je to most císaře Františka Josefa a od tohoto vedla kolem Národního divadla až do Karlína. Jen pro informaci, takhle to zhruba v té době vypadalo. Pak tu máme dalšího pána, to je František Křižík. To určitě všichni znáte, co studovali na FELu. Některý ho možná i proklínají. Jako to byl český podnikatel a elektrovynálezce a byl to takový český Edison. On teda to přirovnání nemoc nemusel, protože ale stejně jako Edison se věnoval stejnosměrnému proudu. A díky němu právě 18. června roku 1891 jsme v Praze měli novinku, a to sice tramvaj, která jezdila od stanice Lanovky na Letné na výstaviště. Ono teda skončilo spíš jako ve Stromovce, ale mohli se s ní cestující poprvé svést. Jen taková zajímavost, František Křižík, tak jeho maminka měla třeba hodně pozdě a do Prahy v 60 letech za ním chodila pěšky z Tachov. Klatov. Já vždycky prostě. A i, jak můžete vidět, i František Křižík se dožil velmi vysokého věku.
A nicméně ta tramvaj, která jezdila na Letný, to byla spíš taková sezónní záležitost. Vozy byly otevřené, trať vedla dnešní Oveneckou ulicí, kolem zhruba těch místech, co je dnešní Národní muzeum, kde technické, správně, pardon, technické muzeum a zemědělské muzeum. A v ulici Milady Horákové křížila právě trať Koňky. Ta trať byla jednokolejná, přičemž křížení bylo vždycky na Konečné, u Letné nebo ve Stromovce. Ten vůz vypadal zhruba takhle, akorát tento, který můžete vidět na obrázku, je větší a delší. Ale byly to prostě otevřené vozy. Pak to máme dalšího pána, Matěj Hlaváček, což byl starosta Košířů, který byli tenkrát už za Prahou, bacha na to. Prostě jsme ještě v 19. století, takže Praha byla tehdy velmi malá. A ten si rozhodl, že si do Košířů pořídí tramvaj. Jenomže tam vypadá zhruba takhle. A ta tramvaj byla tak nákladná, že nakonec si pan Hlaváček vzal kvůli tomu život, protože nebyl schopný splácet své dluhy. A všechny ty tramvaje, co jsme viděli, tak měli společného, že všechny pocházely tady z továrny pana Františka Ringhofera II. Což možná znáte, ten založil továrnu tam zhruba, co je dneska obchodní centrum Nový Smíchov. A dostáváme se k té lanovce, která jezdila na Letnou. Ta fungovala na systému vodní převahy, že vždycky na hoře v horní stanici se do vozu načerpala voda a ten samotíží vytáhl ten vůz ze spodní části lanovky. Ten jezdil zase, schválně další otázka, pozná někdo tenhle most? Ne. Dneska už ten most nestojí. Dneska místo něj stojí Štefánikův most. Je to most císaře Františka Josefa I. Takže jak máme dneska takový ty zachránit most na Výtoni, tak tenkrát jako mosty bouraly, někdo se neptal. Oni teda, tenkrát byl taky klub za Starou Prahu a chtěl taky zachránit mosty, ale měli. Později ta lanovka byla nahrazena eskalátorem, což byl první v roce 1922. Což byl první eskalátor vlastně tady na našem území. Ovšem ten nevydržel v provozu moc dlouho, než ho stačil přebrat dopravní podnik, tak ten eskalátor celý se rozpadl, takže ho ani dopravní podnik nepřebral. V roce 1891 začala jezdit i další lanovka, tentokrát na Petřín. Ta fungovala stejně na systému vodní převahy jako ta na Letnou. A zajímavostí té lanovky na Letnou, ta dokonce byla ve své době elektrifikována a pan Fojtík, jak jsem ho zmiňoval na začátku, tak strašně toužil někde najít v archivu fotku, kdyby viděl, jak ta elektrifikace vypadala, bohužel se mu to nedožil se toho, uvidíme. Takhle vypadá pomník, který můžete najít nahoře na Letný, tam právě tady začínala ta tramvaj a takhle model té lanovky, dole vidíte, tady vidíte vůz Koňky, který jede potom mostu císaře Františka Josefa I. A tady zhruba, jak tam je dneska, je tam kolotoč na Letný, tak tam zhruba začínala ta tramvaj Křižíkova. Pak se přesouváme do roku 1898. Praha je rozkopaná, dělá se kanalizace ve Starém městě a podnikatel pan Rod, který vlastnil železářství, rozhod, napsal radním, když už máme rozkopanou Prahu, co třeba zavést Praze metro. Radní se mu tenkrát vysmáli, ono taky metro jezdilo v tu dobu v Londýně, nebo od roku 1896 v Budapešti, takže to byl poměrně mladý jako vynález tenkrát v té době. Pak se přesouváme do roku 1908, kdy už zrušili Koňky a byly postupně nahrazeny tramvaje. Schválně, pozná někdo na tom obrázku něco zvláštního? Myslím k té tramvaji, že tam něco třeba... Správně! Ta tramvaj má spodní napájení, protože pan Křížík vymyslel to, že Karlův most nebudou přece jízdit nějaký ohýzdný dráty, tak vymyslel spodní napájení. Což byl takový vozejček, který třeba používal i v Londýně. Ovšem bylo to dost poruchový, tak roku 1908 dojezdili tramvaje na Karlově mostě úplně a poté byl provoz tramvají přes Karlův most zrušen. Tady máme ten stejný vůz,
Nebo respektive, on se tváří, že je stejný, protože má stejný číslo 180, tak jestli jste, ale je to původní vůz 266, který dokonce jezdil i v Olomouci, a ten je na své fotce do Anglie. A to zajímavostí na té fotce, že je pořízena 23. srpna roku 1968. A takhle prostě, a takhle si ho užívají v muzeu Kirchville v Anglii. Pak si přesouváme do roku 1908 ještě, kdy v Praze se objevuje novinka na krátce, a to autobusy. Autobusy jezdily z tehdy Malostranského náměstí nahoru k hradu, dnešní Nerudovou ulicí. Všem toto stoupání se ukázalo jako prudké, takže občas selhaly brzdy, takže autobusy různě končily v balících nebo v lampách. Proto byl v roku 1909 provoz autobusu zrušen. Tady můžete vidět fotku, jak vypadá autobus u Pražského hradu. Ovšem v roku 1925 se nám rozjíždí nová vlna autobusu, tentokrát už dotrvala. A tak máme dnes linku A, která jezdila v trase Vršovice-Závěhlice. Později byla prodloužena až na Můstek. A dnes později byla i přečíslována a dneska ji můžeme hrnát zhruba jako linku 101. Pak máme linku B, která jezdila v trase Pankrác-Kunratice, což je dnešní linka 113. Pak máme linku C, která jezdila v Koblisi-Bohnice, dnešní linka 102. Pak máme linku D, která jezdila z Žižkova do Malešic, což je dnešní linka 109. Linka E, která byla zřízena a krátce na to i zrušena. Pak máme zase další linku E, která tentokrát jezdila Kobylisy-Ďáblice, což je dnešní linka 103. Pak je tady Vysočany k Veli, Malvazinky Těšnov. Pak tu máme linku K. Možná vám to jméno něco říká, protože v současné době nám taky jezdí linka K. A to je právě ten důvod, protože to kopíruje ne tuhle tu trasu, ale tuhle tu trasu. Z Davids ke svatému Matěji, což je kostel, který se nachází tam tím směrem, tam někde, někam. Nad Bořislavkou, jakoby. No a pak máme ještě linku L, která je zde na trase Braník-Hodkovičky. Takhle vypadal autobus. Tento autobus je Praga NO a nedávno dopravní podnik získal jeho vrak, který bude postupně renovovat. Takhle vypadá zhruba ten trolejbus, tenhle Praga TOT, TOT, a to je právě u toho svatého Matěje, kdy tam měli výročí, že tam byl výročí, kdy tam jel trolejbus. Kousek ještě od toho svatého Matěje, takhle památeční sloup, kde ještě visí asi metr trolejového vedení, takže se tam může člověk jít podívat. Nějaká paní, když to viděla, tak co tam bydlí, tak říkala, ježiš, tady zase další sloup, tady vedle lampa, tady vedle, prostě nadšená. Takže dostáváme se do roku 1936, kdy se nám v Praze objevuje další nový, a to je právě trolejbus, který právě nahradil tu autobusovou linku K. Později byla ta linka K přečíslovaná na linku 51 a později zase zrušena. Pak jsme měli i dvojité V, která jezdila k dnešní Valtrovce. Ta továrna tam teda už nestojí, ale tehdy to byla velká továrna. Později zase prodloužena. Pak byla i posilová linka S, která jezdila nahoru na stadion Strahov. Pak tady byly různě, se přečíslovávaly autrolejbusy. Můžete podívat linku 53, 54. Takhle a postupně jsme měli až 63 trolejbusových linek, teda 13 takhle, 63 byl největší. A poslední trolejbusová linka byla skoro náhod zase 51, která jezdila z Bělocerkevský přes Karlovo náměstí až na stadion Strahov. Později byla zkrácena Bělocerkevská Orionka, což je kousek od Flory. A 16. října roku 1972 tam byl provoz trolejbusu ukončen. Tak je tam památník, je tam asi 20 metrů trolejového vedení ve smyčce, můžete se tam podívat, tam je cedulka. Dostáváme se do 20. let. Tohle pánové Vladimír List a Bohumil Beleda, který se rozhodli, že v Praze potřebujeme metro. Nebyl to, první byl samozřejmě pan Drot, tak zhruba
by metr vypadal takhle. Bohužel ani tento projekt se nerealizoval. Později byly ještě další návrhy během začátků druhé světové války, kdy se například na Vltavě objevil i VOR, který zkoumal na Vltavě, ale ani tyto návrhy se nerealizovaly. Museli jsme si počkat až do 60. let, kdy se konečně s výstavbou metra začalo. Tady je taková zajímavost. Pozná někdo zválně? Kdyby to mohlo být? Jo, je správně ten automobil, co tam je, to je Heydrichův automobil, na kterým byl spáchaný atentát. A zválně si všimněte čísla té tramvaj 2275. A tady máme vůz 2272. To, že tam je Suse, toho si nevšimejte, to je taková reklama. Já se říkám, že ho domněl mluvit o Linuxu. Ale když si v dopravně podniku měli jeden pán, který měl na starosti rozšíření sbírky vozidel MHD, tak měl na výběr, jestli zachránit tento vůz nebo tento, ale on měl rád dvojky, tak vyhrál tento. Tak to je jen taková zajímavost. Během druhé světové války tak byly tramvaje zamalovaný, aby nevytvářely světlo na ulici, takže měli jen takový vepředu malý průzor na světlo a okna byly zamodralý. Takže, ale potom tak... Tohle asi poznáte, ne? To je začátek výstavby pražského metra 7. ledna 1966. A jak vidíte, už tenkrát dělal jeden člověk a všichni ostatní na ně koukali. Respektive, ono se tvrdí, že tohle je začátek metra, ale tohle je zatím začátek výstavby přeložky inženýrských sítí. A ani tenkrát se nestavil vlastně metro, ale tramvaj. Protože chytrý lid si řekl, že bude mít v Praze podzemní tramvaj, nakonec si to nechal v Rusku sovětskými inženýry rozmluvit, takže nakonec jsme se dočkali takových krásných, zastaralých souprav metra. Mohli jsme mít takovýhle pěkný moderní vůz R1, který byl z produkce ČKD, ale lid rozhodl, že bude mít ze Sovětského svazu. Občas koluje někde fáma, že protože tento vůz měl nehodu v depu Kačarov, kdy se konaly zkoušky tohoto vozu R1 a jedna souprava narazila do druhé, která tam byla odstavena. Tím pádem se, a říká se, že to bylo na objednávku, aby se mohlo říct, že se objednají ty vozy ze Sovětského svazu. Protože ta objednávka ze Sovětského svazu byla dávno před tou nehodou. Jak takhle vypadá pak vůz ECS. E je modelová řada, v sovětském je to podle ruský ABCD a ČS jako Československo. Ovšem když ty vozy přišly do Československa, tak jako Československo bylo s ním trošku nespokojený. Tak zatímco některý jiný provozovatelé sítí METE, tak třeba přinesli jedno, dvě připomínky, tak Češi, když přijeli do Moskvy, že mají, tak si přinesli dvě A4 s připomínkama. Tak proto v Sovětském svazu vymysleli nástupce, což je 8171. Jo. A tady vám ukážu, jak se vyvíjela síť metra v Praze. Takže jako první se postavila zkušební trať, pak depo a pak linka C na stanici Florence. Pak se postavila linka A s náměstím jednu na Hleninovu, dnešní Davidskou. Pak se prodloužila postupně linka C na Háje, linka A na Želivskýho, pak se postavilo depo, otevřela trať B na Smíchovský nádraží. Pak se za provozu postavila stanice Želivského, prodloužilo se A Bčko na Nové Butovice. No a pak přišla revoluce, všechny spousta stanice přejmenovalo, například z kosmonautů jsou dnešní Háje, ze Sokolovský Florence. Takhle se postupně síť budovala, až se dostáváme do roku 2015, kdy se prodloužilo metro naposled, a to z Davidský do Motola. V současné době, ku podivu, je ve výstavbě, budeme mít novou linku D, a budeme obsahovat celé dvě stanice, staví se z Pankráce na Olbrachtovu. Bude mít asi nejdražší, nejkratší metro, ale bude automatický, to bude superový. No, ale samozřejmě tak nedá logiku provozovat metro na dvě stanice, když... Tak dostáváme se k moderním tramvajím.
Tady ukázka takového, jaký máme dnešní provozu tramvaje. Tady máte T3RP, KT8, D5RN2, 14T. Tato konkrétně už ani nejezdí, protože tady po nehodě taky dopravní podnik se sešrotoval. A pak škoda 15T a vana. Z autobusu tak máme spoustu sorek pro takovýhle krátký autobusy, s kterými budu jezdit já taky. A pak máme síť metra M1. Nedivte se, že na Skalce tam normálně nejezdí, tak to je služební jízda. Když se předělával depo Kačerov, tak tam občas nějaký spoje jezdili do myčky. A pak máme samozřejmě moderní soupravy 8171M, který vychází z těch starých sovětských, akorát ve Škodovce rekonstruovali. Příští téma. Historie informování cestujících. Tak děkujem, paní Hazdrový. Tak jak to vlastně bylo? Když vlastně se rozjela ta koňka, tak lid byl negramotný, tak kdyby mu přijela pětka, tak jak by to poznali? No tak chytrý lid vymyslel jiný, že tam budou takovýhle různý... Příští téma. Historie informování cestující. No, tak to... Já už to nechci. Já bych to řekl teďka asi hodněkrát. Tak tam byly takovýhle barevné lampičky. Pak se vymysleli takovýhle terčíky různě barevný, který prý strašně rádi milují v Japonsku. Netuší někdo proč? Až pak právě v roce 1908 přichází novinka, a to v podobě toho, že se objevují čísla linek. Takovýhle různobarevný terčíky. Takhle to zhruba vypadalo. Jen taková informace, v roce 1922, 1. ledna, se rozrostla Praha o nové čtvrtě a Brno se tak stalo druhým největším městem Československu, protože se do Prahy připojil Smíchov a Vinohrady. Takový vtípek jako. Ne, samozřejmě není to pravda, Brno bylo druhé největší město už potom, co se k němu připojil Královo pole. Tady můžete vidět takovou různou ukázku toho, jak se tenkrát vyvíjel systém pro cestujících. Tohle je konkrétně sbírka v muzeu MHD ve Střešovicích. Bohužel už to tam, kdybyste chtěli, tak už to tam nemají, že to museli sundat, že malovali stěnu a už to tam někdo nevrátil zpátky. Jo. Tak za druhé světové války tak jsme měli duální cedule, který samozřejmě jako první vždycky musela být němčina, následovala čeština, to samý vepředu. Ještě tam byl úžasný, všude ve všech tramvajích byl židům vstup zakázán nápis. Po válce se objevila pak takováhle cedulka, která podle šipky, která značila vždycky, kam ta tramvaj jede. Že když je šipka nahoru, tak jela skrčená pod babu a když nakonečně, tak vždycky musel průvodčí vzít a tu šipku otočit. Takhle vypadal trolejbus. Měl takovouhle cedulku. Tady je vrak toho autobusu k vidění, co dopravní podnik rekonstruuje. A pak je tady třeba autobus. A ten měl třeba číslo, o tom, co byly autobusy přečíslovány z těch písmenek v 50. letech, tak vždycky měl to, tohle 107 na Soudol a ta sedmička byla velká. A to, možná se ptáte, jako proč, tak to byl důvod, že to navazoval na linku 7, která tehdy končila na Podbabě. To samé jako byl třeba 121 na nádraží Braník. Tenkrát to dodržoval. Dneska, když to furt přečíslovávají, tak by to furt se mění, tak by to nevycházelo. Ale kupodivu 107 neustále pořád do Suchdola jezdí. Pak přichází na řadu takovýhle verze. To už se dostává do 80. let. Už tam můžete vidět i metro. A schválně, taková, já se rád ptám, protože já tady mám dvě knížky, které bych vám chtěl věnovat, tak já se ptám takhle, právě nejvíc odpoví, tak tuší někdo, co znamená to S-ko na té tramvaji? Ano, je to samoobslužný prodej, protože v 70. letech byl zrušen přední voze průvodčí, a takže tam byla taková obrovská kysna, do které člověk hodil korunu, vzal si jízdenku a musel ji ukázat tomu za sebou, že si ji opravdu vzal. Takže to byla taková samokontrola. Takže to jsem... jako v Ukrajině třeba funguje to, že pošlete takhle 20 hřiven řidiči v plný tramvaj a na zpátek se vám vrátí jízdenka. Jako nevím, jestli by to tady dneska fungovalo.
Takže samozřejmě, že jste si mohli vzít jízdenku a nic tam nedat. No. A ještě další ukázka. Takhle pro změnu vypadalo, si můžete podívat, jak vypadaly cedulky v metru. Samozřejmě u těch starších vozů byly takový malinkatý, takže ty modernější soupravy přinesly jako výrazné zlepšení. Pak se dostávám do roku 1985 a v pražských tramvajích se objevuje novinka. Tohle je PAMI 85, 85 značí rok výroby, jedná se o kazetový magnetofon. Já jsem si taky jeden pořídil, ale dneska jsem ho sebou nevzal, tak, takhle pro mě ukázku vypadá, když je rozebraný. Tak když jsem ho rozebral, tak hned první, co bylo na mě, vyskákaly všechny gumičky, takže nevím, jestli ho dám někdy dohromady. Jo, já vám pustím ukázku. Jo. Jenom to najdu. Blý moment. Jste tady někde uložil. Nebo to uděláme jinak. V tramvajích. Lokomotivka. Příští zastávka Mostárna. Chvále, je někomu ten hlas povědomej? Poznal někdo? Dám vám napovědu. Mostárna. Ken Brockman, říká vám to něco? Příští zastávka Harfa. Taky Malard. Nic? Správně, Vladimír Fischer. Harfa. Příští zastávka Spalovna. Tak to by jako stačila ukázka. Jednak takovou informaci, zajímavost, pan Vladimír Fischer v roce 21. srpna roku 1968 tak volal z rozhlasu o pomoc. Stejně jako paní Hazdrová, akorát ta volala z toho Králové Hradeckého. Pak už se dostáváme do 90. let, když se nám, nebo na přelom roku 80. a 90. let, když se tehdy objevují v Praze nové tramvaje typu KT8. A zpočátku tak se na něch různě experimentovalo, jaký že přední transparent tam vlastně bude. Že byly takové různé varianty. Dokonce se tady na něch objevilo takový něco podobného, jako je pak viděný tamhle, což pocházelo z firmy Meopta Brno. Meopta Blansko. Metra Blansko. Z tý se fakt stará firma Busse Blansko, která vyrobila tamhle ty panely a z tý se pak ještě odložila a vznikla firma Bustek Blansko, která vyrábí takový ty oranžový panely. Tak nevím, Blansko prostě mají takovou uchylku na panel. Nakonec u vozu KT8D5 zvítězila firma Elektročas, nebo dnešní Pragotron respektive. A máme tam takovýhle pěkný překlápěcí systém. Což bylo úžasný tam, když ta tramvaj to, tak to dělá přesně jak tenkrát na nádraží. Jo, občas se to mohlo stát. Pak máme novinku v Praze v 96. se nám objevit tramvaj T6A5 a ta sebou nese takovouhle podobnou krabičku, jako bude k vidění pak tam, u toho systému. A jakoby orientační systém, tak se objevil takovýto. Jen tak pro zajímavost, v autobusech se objevil takovýhle. Respektive k tomu bylo ještě takový spoustu příslušenství.
jste prostě měli to, nezákladem, tohle bylo nalepené na černém okně, takže normálně jel, a když ty řidič tak prostě přijel, zasunul, kam jede, jdal na konečnou, otočil. Už tehdy někdo vymyslel, že budou převlíkací linky, takže pak řidič dostal celou brašnu takových různých cedulí, který vždycky musel na koneční v tom autobuse povyměňovat. Jinak tramvaje měly takovýhle cedulky. A můžete vidět 22. Vepředu bývaly takový, jsou vepředu takovýhle plechový cedulky. Pak byly takovýhle na zrcátka. Dozadu a na bok. A na boku se nám objevuje takováhle věc, která se říká jezevčík. Což je vlastně kratší varianta toho, co vidíte teď tady na tom obrázku. Jo. A dostáváme se do roku 1998, když se v Praze objevuje první rekonstruovaná souprava metra a tam tehdy měla zase plátnový systém. Nakonec naštěstí si uvědomili, že to asi nebude to pravý, tak dostala něco podobného, jako je tam ty terčíky, akorát, že svítí červeně. Pak se nám v tramvajích objevil takovýhle systém, ten se objevil i v autobusech. Mým je teda s kohodou náhod taky, byl schovaný teda za takovým plastovým krytem, protože v autobusech se to prý často rozbíjelo, tak to radši dopravní podnik schoval, aby to nedráždilo prý ropit. Pak se dostáváme do prvních vozů SOR, kde se objevil takovýhle úžasný systém. Tohle jako teda hodně dávná historie, tak naštěstí jsme to vylepšili pak na takovýhle systém a následně jsme to ještě vylepšili tím, že jsme tu zónu dali dolů. Pak někdo vymyslel, že by to mohlo ukazovat mimořádnosti nebo přestupy. A pak se v ropidu chytli, no, nám se to nelíbí, tak jsme vymysleli zase něco takovýhleho. To taky umí teda zobrazovat přestupy, ale trošku lepší. A samozřejmě po vyhlášení zastávky, tak vám ty přestupy zmizí, takže nevíte, kolik vám to pojede. Tak já zkusím schválně, jestli bude fungovat ukázka. Jo. Kdo byl v době začátku covidu, kdo byl na Instalfestu, taky už mohl vidět. Bude asi bez zvuku teda. Nemám tam mute. No. Mě nesvítí ikonka. Linka 176, směr Stadion Strahov. Když chvilku počkáme, než se nám to zahřeje ten motor, tak možná vyrazíme, ne? Nebo ne? Takhle úžasně se nám to přesouvá. To zase vypnem. Tak občas se mi stává takový, že cestuju autobusem a ten systém se jako tak záhadně rozbije vždycky. Takže jsem viděl takhle, nebo že to nemá z čeho bootovat, nebo že Firefox, a přejste si nastaví takový chazí prohlížeč a možná se ptáte, teď se jako sněte, ale on to má vlastně svoji logiku, nebo ne logiku, ale, nebo důvody. On totiž, existují dva různé verze. Jedno, co používá dopravní podnik, která je napsána v HTML, proto tam je ten Firefox, a pak druhá, co tady používají všichni ostatní dopravci, která je na nějaký proprietární software, který běží na Windows. Takže pak to jako třeba nefunguje, ty venkovní panely. A tady právě vidět, že to běží na Windows, protože tam spadl nějaký program. Nebo, otočený, ale zelený. Občas tam můžete vidět bootovat nějakou verzi Linuxu. A jednou jsem jel v metru, to schválně nesouvisí v tom, a jednou celá stanice z Ličín zhasla. Říkám, no dobrý, no tak naštěstí tam je velký okno, tak to nevadilo. A pak se ta stanice rozsvítila a zase jsem všiml, že na monitoru pro kamery naběhlo Ubuntu.
Já se dostanu pak tamhle k tomu. Má někdo zatím nějaké otázky? Tamhle se někdo hlásí. Jdu obíhat. Jo. Někde se říkalo taky, že ten grafický informační systém v autobusech v tom Firefoxu, že tam je nejenom Firefox, ale že tam je i Flash a že nějaká verze prý byla i ve Flashi té animace. Jo, to bylo proto dřív. To mělo asi dva snímky za minutu, jo, protože to prostě nějaký miniaturní počítač se snažil jo. renderovat Flash ve Firefoxu, měl asi 16 kilobajtů paměti a takhle to dělalo, tak paráda. Mě by zajímalo, jak tam byla ukázka té tramvaje na Letnou, poháněna, no vlastně i tou lanovka na Petřín, poháněna na vodu. No. Jestli tam je nějaký pramen nebo něco, nebo se tam čerpala ta voda ze spoda. Se tam čerpala. Aha. Děkuju. Super, tak zatím nějakou mezi otázku. Jo, tam je mezi. Jinak ještě doplně k támhle těm panelům, že spousta lidí se mě ptá, tak proč se tam něco nenapíšeš? Tak to je, na to je otázka jednoduchá. Veškerý text tam je uložený jako bitmapa, přesně podle toho, jaký terčíček se má otočit. A funguje to, pak se můžete přijít podívat, je to přesně takovýhle, je tam takovýhle 4-5 modulů, který na principu magnetu otočí ten jednotlivý terčík. Já bych jenom chtěl doplnit tam k tomu Ubuntu na Zličině, nebo kde to bylo. Tak vím, že kamarádi našli na můstku na Bčku pravidelně, že to tam skákalo do BIOSu. Že tam, že když se tam rozsvítí to logo dopravního podniku, když ta souprava odjede, tak místo toho tam byl nějaký boot order nebo něco takového. To měli občas tam bývá nějaký spořič nějakých televizí a septoboxů a takové věci. No, jestli... Komentář. Kdyby vás ta prezentace tam ještě není nahraná, já jsem ji potřeboval trošku poupravit. Jo, tak já zvednu s dovolením tu hozenou rukavici a trošku v rychlosti vysvětlím, co tam je za problém. V podstatě televize v metru, tahle ta prosledování hrany nástupiště byla analogová a fungovala bez problémů. A pak se zdigitalizovala a zjistilo se, že má latenci. A to se úplně těm strojvedoucím nelíbí. Takže bylo zadání, že je potřeba vyřešit nějakým způsobem, aby ta televize měla minimální latenci, přestože je digitální, protože dneska analogovou televizi nikdo už nepoužívá. No a řešení, se kterým přišla ta dodatelská firma, je taková, že v místě, kde jsou ty kamery na konci toho nástupiště, tak to jsou normální USB webkamerky a jsou píchnuté do průmyslového PCčka, které tam visí na zdi, protože samozřejmě USBčko má krátký kabel. A jenomže to průmyslové PCčko je pak potřeba připojit HDMI kabelem nebo DVI kabelem k tomu monitoru, který je o 100 metrů dál na druhém konci toho nástupiště. A k tomu je tam převodník HDMI na optiku, tuším, takže tam je optické vlákno přes to nástupiště a ten monitor vepředu zobrazuje v podstatě výstup toho průmyslového počítače, který visí na zdi na druhém konci nástupišti. Můžete si ho prohlídnout, je to krásně veřejně dostupné, jo? Takže prostě aby ta televize neměla žádnou latenci, tak je to normální PCčko z Ubuntu, které prostě ze dvou webkamerek zobrazuje obraz na svém vlastním monitoru, ale zároveň ho posílá v nějakém MPEGu přes IP do zbytku, do nějakých NVRek a do takových těch televizí, že jo, které se to zaznamenává. Tak to je jenom tak vysvětlení tomu, proč tam můžete vidět Ubuntu a takové věci, když to bude. Ono, ještě v době, kdy tam byly analogové televize a přišly barevné, tak to bylo taky jako zábavné. Přijela souprava metra a celý ten obraz dal a barvy byly pryč. Bude ukázka teď, nebo? Já bych chtěl Hody něco ještě říct před ukázkou, ale... Ty jsi chtěl ještě něco říct? Hody chtěl, ale Hody asi ještě nepřijde, ještě máš čas, tak Hody ještě 10 minut tady nebude. Tak bychom prosili teda asi tak tu ukázku. Tak to jdeme zapojit. My se na ní těšíme. No, pojedem trošku blíž. Dobrý. A myslím, že stačí, ne? Nebo počkej. Jo, tadyhle. Jo, tak popojedem. Dobrý. Jo. Teď vidíte zázrak techniky.
Hlavně počítejte někdo čas. Dnešní autobusu trvá 6 minut, než tenhle systém naběhne, protože nejdřív začne bootovat systém v autobuse, který má řidič, tam běží systém Windows. Když jsem měl poprvé linku, tak mi tam hned spadnul VLC player. A tady už to funguje. Má někdo nějakou oblíbenou linku? Ne? Tak pojedem, ne? Přístaviště. Příští zastávka, Dvorce. Tak tady to funguje hned, ten systém. Ano. Oni v systéme tých magnetických terčíkov sú všetky texty, ktoré sú dole nahodené ako bitmapy? Jo. Či, OK. Čiže on sa teraz vlastne prehadzuje jedna bitmapa za druhou, alebo iba segmenty? Jo, on je to... Že to vemu tady. Tak vlastne tohle celý je jeden segment. A tady sú 4 a nahoře ich je 5. Těhle těch stejných věcí za sebou. Proto třeba, když se tam přehazuje číslo linky, proto se nejdřív přehodí číslo linky a potom... Zkusíme jiný klíč. Pak můžete přijít podívat, tak vypadá i označovat jízdy nekve vnitř. A označit si tady jízdenku. Na tom označovači je zajímavé, to jsem se dozvěděl už od Tomáše, že on detekuje vložení té jízdenky normálním mechanickým mikrospínačem, teď jste to viděli, a že byly nějaké pokusy tam dát nějakou optickou závoru a ta nebyla tak spolehlivá, jako ten obyčejný plech, který zatlačí na mikrospínač. Někdo chtěl 101 tady? Nebo? Ne? Blbě. Jo. Otázka byla, kde to všechno skladuje. Vzhledem tomu, že tohle jsem postavil teďko nedávno, tak ještě nevím. Ale jen tak, aby, jak jsem k tomuhle přišel, no, jednoduše, koupil jsem se ještě jeden autobus. Zní to neuvěřitelně a tenhle díl se strašně blbě schání. Nebo kdybyste chtěli, můžete i... Tohle je z tramvaje, nebo ze starých autobusů. Tady ještě. Nějaké otázky? Ta 999, kód 999. Jo. To je takový, že řidič má tlačítko nouze, který když zmáčkne, tak pak se tam přesouvá takovýhle text. Hezký. Akorát tady tenhle panel je z jiného autobusu, tak ten ukazuje 999, ten má tuhle službu pod kódem 800. Jo. Pak je tam takový blbosti, jako... Měl si tam udělat autobus. Ono je to uložené jako bitmapy, takže jako loga na starých Nokiích, jak jste si mohli tam udělat takový ten obrázek. To by tam musel někdo naprogramovat.
Já teda mám problém s tím, že já teda ty data do toho umím nahrát, ale nemůžu je odtamtud dostat. Proto jsem to ještě nepřeprogramoval. Je na to takový speciální sběrnice, jmenuje se IBIS. Jinak funguje to přes jakoby, jako RS 485 a posílá to strašní příkazy, které jsou ještě na konci negovaný a nějak ještě jako šíleně. Jako vím, že tady někdo venku to, že to hackli, ale já jsem přes ty autobusy a mám rád tohle. Tam to mají kluci na stánku a říkali, že úplně vyřadili vlastně tu elektroniku. Jo. A vlastně dali tam ESPčko a řídili si to celý sami, že jako to bylo jednodušší, než hackovat to, co v tom je. Jo, použili jenom vyloženě ten hardware z toho vlastně. Já jsem teda pořídil ještě jeden panel, abych jich měl nějaký nahraní taky a ten plánu, že bych nahradil Raspberry. Ano, občas to má tečka, výpadky pixelů, ano. Ta jedna tečka, bohužel tam je vedný pixel, že se přetáčí přesně obráceně, než má. Jo. Jenom umí tyhle staré panely takový to vůz jede do garáže, to co mají ty jo, oranžový. Umí, samozřejmě. Umí to i, dokonce když to dojede na konečnou, tak se tam zobrazuje nápis nenastupujte a pak dole problikává no, do not enter a nicht einsteigen, což dneska už není, dneska už tam. A je tam taky to city center na 119. Jasně. 7, 9. A. A nechtěl. Nechtěl. Aha. Jo. Jo. Dokonce tam letiště Václav, jo. Dneska to je ještě tam je navíc letiště pomlčka, lomítko airport. Ale no city center tam je. Jo. Pak je tady ještě úžasný tlačítko. Ještě tak. Jo. No, to vypne ten označovač. Když nám vypnou tisk, tak zhasne označovat. Ale prý to nikdo nepoužívá. Jenom já bych se chtěl zeptat. Já jsem si všimnul na, konkrétně to bylo tady na 18, na 15. na Podbabě, no. Tak když to dojede na Podbabu, tak se tam rozsvítí to nenastupujte, ale zůstane tam vyset ta 18. To o autobusu taky, tam, když tam svítí nenastupujte, ale vzadu číslenky svítí. A když už jsme u těch tramvají, já vám pustím ještě takovou speciální věc. Jak to vypadá, když máme takovou zvláštní věc, a to sice převlíkací tramvaj, která jede do vozovny. Jestli ještě můžu doplnit ten dotaz ohledně těch tramvají a toho, takže je standardní chování, že jim tam zůstane ta linka, ale je to jako, že linka 18 do zastávky nenastupujte. Jo. Moc děkuju. Zase užijem paní Hazdrovou chvilku. Labuť. Příští zastávka Těšnov. Zastávka na znamení. Možná. Byla taková výluka, že z linky 14 se na Vltavský stávala linka 12 a pak měla jezdit směr sídliště Barrandov. Jenomže ráno byl jeden vybraný spoj, kde ta linka 12 pak jela do vozovny. Těšnov. Zastávka na znamení. Příští zastávka Štvanice. Zastávka na znamení. Změna trasy linky. Ze zastávky Vltavská pokračuje dále jako linka 12. Směr Štrosmajerovo náměstí a sídliště Barrandov. V úseku Dělnická Palmovka využijte linky 1, 6 a 20.
5. Ze zastávky Strassmajerovo náměstí. Takhle to fakt ty tramvě hlásili, jo? Ze zastávky Pražská tržnice je zavedena náhradní autobusová doprava X25. Ze zastávky Vltavská. Tak půlka toho hlášení taky umělou inteligenci, jo? Štvanice. Zastávka na znamení. Příští zastávka Vltavská. Vltavská. Přestup na metro. Ta začne převlíkat tramvaj. Změna čísla linky. Linka 12. Směr sídliště Barrandov. A teď chudák ta tramvaj. Přestup na náhradní autobusovou dopravu X25. Směr Pražská tržnice. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Strassmajerovo náměstí. A teď se to, že ta tramvaj jede úplně někam jinam. A pak se teda rozmyslela, já půjdu teda tam. Strassmajerovo náměstí. Přestup na linky 1, 6 a 20, 5, směr Dělnická a Palmovka. Jo, to je všechno. A pak ještě třeba ještě co doplním, tak úžasná věc je zhlášení zastávek pomocí GPSky. Já nevím, jestli ta ukázka bude fungovat. Jo, počkej. Jak se to tady... Malej mom. Nebo když tak ten dotaz byl někde. Divoká šárka. Příští zastávka. Zastávka na znamení. Bohužel u linky 322 došlo k tomu, že se změnila zastávka Dědina na zastávku Navigátoru a nikdo s tím nějak si nepočítal, takže to nehlásilo. A navíc ta zastávka nebyla ani daná v systému, takže tam nebylo ani u ní tarifní pásmo. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Takže to zahlásilo změnu tarifního pásma. Zastávka na znamení. Příští zastávka, obchodní centrum 6. Která se už jmenovala obchodní centrum v Ruzině, už asi rok a půl. A pak ten autobus přijel na křižovatku a měl odbočit doleva k tomu obchodnímu centru, ale 100 metrů před ním byla zastávka k letišti, takže našla... Prosím pozor, změna tarifního pásma. Že pak ve finále se stalo to, že vyhlásila zastávku zastávka předtím. Zastávka na znamení. Příští zastávka, terminál 3. Zastávka na znamení. Například, co je bydlím doma, tak tam je autobus, že jede, projede celou vesnici a pak bere ty zastávky v protisměru, tak se na něj to vyhlašuje každou zastávku, když je v opačném směru. Ještě nějaké otázky? Jo. Jestli je to předpřipravený záznam, který se pouští, nebo program? No, v tom hlásiči jsou nahraný jednotlivý hlášení, třeba tam 100, 20, 5. A prostě ten hlásič posílá vyhlaš 125, tak prostě pouští a ty hlášení, prostě se, proto to zní takový to přestup na směr Strassmajerovo náměstí do tečky a Palmovka do tečky. Takže to je de facto MP3 přehrávač s nějakým playlistem a pouští krátký zvuky vlastně za sebou. MP3 přehrávač je možná trošku moc složitý, ale vyspěním způsobem ano. Jestli se zvažuje používání e-inku, no zvažuje, nebo používá se u jízdních řádů zatím. Ale u těch displejů se používají většinou ty LEDky v dnešní době. Takže aspoň tady u toho předního ten musí být vidět i v noci, že proto svítí, jo. Jo? Protože jako e-ink je zase problém se svícením. Tak já to tam přinesu, ať máme krásný záznam, když je krásné video, ať je krásné audio.
Mě by zajímalo ještě u toho označovače. No. A tam je ještě víc v tom autobuse a nevím, jak jsou připojený. Takže otázka je, jak mají synchronizované hodiny navzájem a jako s absolutním časem. Jo. Ty hodiny se synchronizují, tady bohužel teda nefungují ty hodiny, ale ten palubní počítač, který je schovaný za tím panelem, pak si můžete podívat, tak ten posílá pomocí té sběrnice IBIS přesný čas, takže to pak zobrazují ty hodiny i ty označovače si berou z toho čas. Ale u některých soukromých dopravních podniků jsem viděl, že označovač ukazoval jiný čas, pak takový ty obrazovka ukazovala jiný čas a palubní počítač ten taky jiný čas. Mm-hmm. Pak se v tom, sice to bylo o minutu, ale vyznejte se v tom. Tak poslední připomínku. Ale v dnešní době už se všechno používá přes Ethernet. Dnešní autobusy mají všude Ethernet. Já jenom, jestli můžu mít prosbu ještě na jednu linku, jo. Jestli to zvládne. 341 přes zastávky Baba 1 a Baba 2. Uvidím. Jinak, kdyby vás zajímalo, tak to vypadá palubní, nebo vypadal palubní počítač tramvaje. A tohle je... Nevidím Pavla, je tu někde Pavel? Dostal? Jo, tamhle. Tak tohle je pro tebe, protože tohle je hlásič pro nevidomýho. To, když pošleš ten majáček, tak to pak zahlásí... To můžeš asi říct delší větu k tomu, to asi málo kdo ví, že to existuje, že nevědomí mají u sebe, tak to řeknu já, nevědomí mají u sebe ovladač a tím jsou si schopni na některých místech vlastně zapnout na dálku takovouhle krabičku a ta jim řekne nějakou a to informaci. A pak zahlásí tohle. A když to teda posunem... To pustíme znova. Tak ještě ne. Takže až někdy uslyšíte autobus, tramvaj nebo zastávku, která najednou mluví a říká, kdo je a co je a jaké to je číslo linky, tak se rozhlížejte a pravděpodobně tam uvidíte někoho s bílou holí a ten ovládač může být buď zvlášť, anebo na té holi a on si ho ovládá a poslouchá třeba. On slyší autobus, zmáčkne tlačítko, ono to nahlásí, prostě linka 119, směr letiště Václava Havla. Ještě starý data. Super. Tak jo, tak moc děkujem. Tomáš tady bude určitě ještě chvilku. Jo, jo. A ještě můžete se pokochat, pomačkat, orazit si jízdenku a všechno. Moc děkujem za přednášku, za ukázku.